Dneska je ten den, kdy se stěhujeme do prvního TikTok houseu. Nebuď tam Flyhouse ani Lighthouse, to bylo jenom na chvilku a byly to reality show a Flyhouse byla mrtka. Tak jo, já si tady teď dávám snídanku, dopracovávám si e-maily, věci, které udělat musím. Mám už skoro zbaleno. Takhle to tady vypadá. Čau pse. Tohle všechno tady nechávám. Tohle si beru, tohle musím ještě všechno projet. Čističku vzduchu, to je důležité, aby se dobře dýchalo. Za chvilku se vezu golfa a jsem zvědavý, jak to tam naskládám, protože mám 1,6 u normálně a pochybuji, že to tam narvu. No, jdeme po snídaní a ozvu se vám, jak to tam budu dávat. Tak jo, lidička, už mám naložený auto a dalo mi to fakt zabrat, protože no pojďte se podívat, jak je to plný. Tohle je předek, jo, takový volný, abych se mohl hýbat a teď to přijde. Šuplík, tu na oblečení, nějaký stánky, věšáky. To zdaleka není všechno, pojďte se podívat na ten kufr. Nejhorší je, že tam nemáme ještě ani pračku, takže buď si dneska prostě koupíme pračku, nebo to budu furt vozit sem na Moravu, aby mi to mamka mohla vyprat. No nic, já jdu domčí koupit kytičku, abych ji překvapil a vidíme se na cestě. Tak jo, růžičky mám koupený a paní, kdy to předáváte? Říkám večer, ona. No tak teď okamžitě to musíte dát do vody, říkám, jedu 6 hodin do Prahy, jakoby. Třeba to přežije. Teď už jenom zajet na benzínku, protože jsem bez benzínu. Ještě rychle koupit dálniční známku a můžeme vyrazit na 4-hodinovou, nebo já nevím, jak dlouho jedu. 4-6 hodin nejedu, to jsem kecal. 3-4 hodiny do Prahy. Doufám, že nebude nikde zácpa nebo nic takového. Rozhodla 3, můžeme vyrazit. Udělal jsem si pauzu na jídlo, protože už dechám. A ti lidi na silnicích jsou totální magoři, hej. Já se přijdu jak v Dominikáně, oni prostě neví jak řídit. No nebo řídím jak debil já, no, ale tak to už jedno. No nic, pokračujem. Vy jste ti stěhováci? Ano. Tak prosím, Nárek. No kámo, já ti říkám, že toho je jak debil. Já se tady prostě stěhuju jakoby. Kytka pro mě? Jdem to odnosit. No, tak stěhováci, makám, vole. Berte to pičo, za co kámo, vás platím. Peníze. Ber to. Ne, počkejte, porci. Tak jo, teď jsme do mojeho pokoje nanosili věci, do mojeho pokoje s Domčou. Tady nám dojde postel, zatím jsme koupili jenom tuhle nafukovačku a máme na ty vole dobře vyfouklý. Ať máme na čem spát, takhle to bude vypadat, bude to topový. Z tohle pokoje jsme vyhodili Lukáše. Záchod. Tady je brigádník, který pomáhá. No a za chvilku jdem pro Domču, ty vole. Kytka zdechne, protože tam je třeba 6 hodin. A já jdu teďka stavit můj pokoj. Můj Domčou. Tak jo, už jsem tady vyzvedl budoucí superstar. Líbila se ti kytička? Moc se mi líbila. Jseš ráda, že mě vidíš? To ne, next. Vidíte to, jak je na mě hnusná? No. Teď jde domů, dneska spíme u nás. Ještě u nás, ne v našem bytě, ale ještě u nás jako u nás. Jo. A? Ozveme se vám radši zítra. Tak nic, vystup si. Zatím. Dobré ránko, guys, 8:40. Sorry, že vypadám, jak vypadám, ale celou noc jsem nespal, protože jsem čekal od 7 od rána, než nám dovezou postel do našeho TikTok houseu a postel je konečně tady. Tady jsou nějaký součástky, oni nevím, kam dali rošty, tady je madračka. No a bude to tady, tak já to jdu zkusit složit, uvidíme. Jdeme na to. Proč k tomu nikdy nedaj návod? Už nemůžu, ty vole, ten bicák. No nic, já se mám ozvu, až to budu mít radši. Dneska jsme s tím Miláčkem, jak dlouho řekni to dělo, 4 měsíce. A? Co to kradeš? Stůl máme poskládaný, tady bude Domči, tady pro vás budu tvořit content. A dostal jsem ke mně. Ty hajzle! Co jsi dostal? Otko! Tady od mojí milované za to, že díky mně máš nejlepší 4 měsíce svého života, který tak dobrý nikdy neměla a taky jsem mi všechno naučil. Takže jsem dostal monitor! Pojďme na to! Nezačátí dvěna, vůbec. Víš, jak ti to dodá efektivnost? No, nožík. Mám ho. To je slovenský nožík. Hej! Dobrá čistý nožík. Já jsem tam dva, vole. Jdeme na to! Nepoškodit krabicu? Pomůžeš mu žena mu pomoct, prosím tě. No! Pozor, kábel. Srad na káble. A já. Dobrý monitor! Počkej, kde je? Počkej. To je skem. Aha. To je mega skem. Kábel. Na srač kábel. Pojďte si toho vážit. Co? Na vody. Nepotřebuji. Ne, to je stran. Let's fucking go! Ty vole, jaký hliníkový. Musí se blurovat slovo fucking? Ne. Fucking! Co to? To jde naopak. A co keby Honzi jsme rozbili ten monitor a nahradili ho ten... Za 10 000
lajku. Jestli ak dáte 10 000 lajkov, tak rozbijeme ho. Moje na sračky. Mega tenké. Ty vole. Žára na tenký věc. Javara. Jsem malý dnes, já mám MacBook, který jen funguje. Kdybyste chtěli říct nějaký specifikace? Niko, to je zajímavé. Kávě, okay. To jsem Maďar. Lásky, chci vám oznámit takovou velkou novinu. Nevím, jestli to ještě můžu říkat nebo ne, ale prosím vám to řeknu. Budou fighty mezi influencerama a k tomu mě rozhodl podpořit MyProtein, o kterých mám třeba drinky, shaker, proteiny, BCAčka, tyčinky, kreatin, multivitamíny, všechno. A s kódem MP Honza máte 42% slevu. Máte 42% slevu na celý nákup, což je skoro polovina. Takže tam nabíhej, odkaz je v popisku, dávej swipe up, těžko tady nejseš na Instagramu. Takže tam nabíhej, překlikávej se a když to nakoupíš, tak mě označu na Instagramu, ať to vidím. Čus. Já jsem to našel. Musíme se zeptat Lukyho, co tady jako dělá v tom našem pokoji, vole. Lukyho, toto, akože, co to má znamenat? Odnes to do jeho izby. Dobré to vyzerá. Hrozně dobře. Mega dobře. To já, úplně to. Jsem úplně nejlepší. Provozněno. No myslím, že tady se bude stříhat jedna báseň. Dějte na něho, to je ona! To mám od ní. Oh. Ty vole. Nazdar lásky, vítáme vás tady teďka po trošku lehčím updateu včera. Zase nějak dostali na hotel Superstar. Bylo to nebude. To je škoda, že jsme to nenatáčeli. Jo, jo, no. Nějaký zabíral. Ale třeba jestli tady něco vidíte, tak jako no. Bylo to docela šilený, trošku jsme jim to natřeli v karaoke s Lukym. A teďka jdeme koupit vysavač, protože u nás je to prostě prachovka, ty vole, ten barák. Jdeme koupit vysavač, jdeme tady klasicky na kolobkách a jedeme se někam najíst, ne? Ano, mám hlad. A musíme zase skládat stůl, protože došel i stůl dom, či už mě to nebaví vybavování. Tak nic, jdeme chálkovat. Chtěl jsem pro vás natočit nějaký epický záběr z kolobky, ale jelikož jedu a mám pocit, že se úplně rozbiju, se rozmrdám na sračky, tak to kašlu a budete bez záběru, je mi líto. Tak to vyberem. Co to umí? Vytáhne úplně všechno. Tak to opravdu neberem. No. Kamo, nemají tady nějaký za 2 kila. Proč jsme zrušili drahý, ty vole? No, prostě jsme tady a jdeme na nějaký vysavač. No, nevíme, co za vysavač. No. My jdeme ještě vybrat mikrofon, protože si chceme doma dělat karaoke. A jak vyberem... vysavač. Jak vyberem vysavač, tak se vám ozvem. Teď jsme tady v pet centru a prostě jsme se rozhodli, že koupíme nějaký zvíře. Takže když to bude 5000 lajků, tak koupíme třeba křečka nebo já nevím, papouška a bude to náš takový domovní maskot. Takže dávej like. Kamo, co jsme koupili? Gekona. Pavouka, kámo, koupíme. Hada. Koupíme hada. On sní tu jeho fretku. Top idea, 5000 lajků. To vám jebe, sledujte, co jsme si pořídili. Vysavač. A taky jsem dokončil svoje studium. Tady vám ho ukážu. Tady je obrazovka, tady je další. Takhle budu stříhat. Já jdu, co sní, kdy to bude. A já spolu vidí, co jen to nezvíte. Nazdar, lásky, ozývám se vám tak. Po týdnu, ale mám tady lehký update. Můj stůl je hotovej, to už jste nejspíš viděli, ale domčí stůl je hotovej taky, ten jsme tady skládali s Lukym tak týden, takže jakoby bylo to dost zajímavý. Není to úplně tak, jak by to mělo, chybí tam, zbylo nám třeba 20 šroubků, což asi normálně nemá, ale už tady je zpátky přistěhovalec. To je samo v pokoji. Expose! Jeho Fredka tady není, yes, nesmrdí to tady. Teď je dokupovat noční stolky a něco ještě k nám do pokoje, protože to prostě potřebujeme mít a možná ještě nakoupíme nějaký letpásky třeba. Jo, jedem nakupovat. Jenom jsem vám chtěl říct, že jedeme do kina a je tu ještě... Takže, já jsem si dal v Mekáči salátek. Big Macy hranolky, Big Macy hranolky. Honzi, už se můžeš to jsou bílkoviny. Lásko, už ne, už se můžeš říct. To není moje. Honzi, už je to natočil, už si můžeš říct hranolky od nás. No dobře, mám tady taky dva bůvříky. Jako. Ale... Jdeme na, jak se jmenuje ten film? Expedice džungle. Expedice džungle, jde Dwayne Johnson, takže se na to těším. Tak jo, jaký jste si dali popcorn? Všichni Romaně. Sýr, slanina. Jak říkáte, šunka, sýr nebo sýr, slanina. OK, jak se vám líbí moje překvapko, že jsem pronajmul celý kino? Moje kino, co vlastně myslíš, nebo? Ano. A stejně jsem musel pronajmout, chápete? Vidíš to kino mýho táty, který zaměstnává tvýho tátu? Myslíš moji babičku, co to pronajmul tvýmu tátovi? Jo, myslíš moji babičku přes druhý koleno, která zaměstnává tvoji babičku, která zaměstnává tvýho tátu potom? Myslíte, jo, takže ty myslíš moji prababičku, co zaměstnává tvoji babičku druhého kolene a ta babička, drž píču, prostě to je moje. To mi vyhrál. Hej, zkusíme, budete házet popcorn a já ho zkusím chytat do pusy z každý řady až dolů. Let's go! Pojď. Zrnko. Znova. Nic. Dobrý. Hej, popište mi vaše pocity z toho kina. Nejlepší film na světě. Jestli vám je 11, tak vás to bude velmi deset. Takže domču to bavilo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hej lidičky, my jsme tady úplně poslední a tady prostě... Tady prostě nikdo není! Jsme se rozhodli, že tady uděláme přespávačku, někde se jdem schovat na záchody.
A třeba za 2 hodky, teď je půlnoc, za 2 hodky vylezem, prolezem to tady a prostě řekneme, že nás tady zavřeli. Jdu to natáčet a pokud to chcete vydat, tak jdi na můj Instagram a napiš tam, dělej vydej to ty kryso. Ať v tom nejsem když tak sám, kdyby policie, je tady Luke Tuma, Domi Alagia, Gabon a I'm Tommy. Tady je jen sekuriták. Zapomněl jsem vám natočit závěr, takže to točím teď. A jo, vypadám nějak takhle, protože jsou 4 ráno. Každopádně, pokud se ti vlog líbil, tak dávej subscribe. Do komentáře mi napiš, jestli chceš video, jak to tam dopadlo v tom obchodňáku. A sleduj můj Instagram, který máš tady. A těším se na vás u dalšího videa. Čus.